Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude moje make-up rutina. Zároveň tady spolu vyzkoušíme i nějaký Shein produkty, které jsem si objednávala, které se zároveň mohli vidět podle mě v předminulém videu. Takže pokud jste ještě neviděli Shein haul, tak se na něj běžte podívat. No a já to nebudu nějak na začátek okecávat dlouhavě a můžeme jít rovnou na video. Takže první věc, kterou začnu, jsou tyhle ty pinetky, nebo sponky, ne pinetky. A klasicky si tím takhle chytím vlasy. Ty jsou teda z Sheinu a máte tam spoustu tisíc různých barev, takže that's good. První věc, kterou používám, je tahle kyselina hyaluronová od The Inkey Listu. Není to ani tak jako drahý produkt ze Sephory a fakt je super, pokud máte masnou pleť. Já vám sem asi možná budu dávat ze Sephory ty popisky k tím jednotlivým produktům, že já si to sama jako přesně nepamatuju, ale vím, že na masnou pleť je to mega super a zároveň vám to tak jako vyhladí obličej. Další věc, kterou používám, je tenhle ten Omega Water Cream. Ten je taky od Inkey Listu. Ten je taky moc super, je právě na hydratování pokožky, ale zároveň jakoby, pokud máte přesně mastnou pleť, tak vám to úplně neudělá jako mastnou skvrnu na obličeji, ale hydratuje vás to hezky. Teďko další věc, co udělám, je to, že si vezmu nějaký takovýhle štěteček a vyčešu si jako obočí, to co už mám. A teď přichází fáze toho, že si vezmu tuhletu tušku od Benefitu. Měla být to být, nevím, odstínění 4. Takže a tak nějak jako slabě si prostě dokreslím chloupky. Nebudu to úplně nějak přehánět, ale zároveň jakoby je mi tak nějak jedno, kam to čárnu, protože potom si vezmu korektor a budu stejně to obočí obtahovat, takže je ve finále jedno, jako jak si to načárkám. Takže obočí už mám tak nějak jako vykreslený, ale je to zatím jen takový spíš jako náčrtek nebo začátek, protože to přesně budu pak ještě upravovat tím korektorem, takže se to na to nebudem úplně teď jako upínat, jestli to vypadá messy, tak to prostě messy bude. Další věc, co si teď vezmu, je tenhle ten primer od Fenty Beauty. Tenhle ten primer je právě taky jakoby matující, že to není žádný mastný primer, ale měl by být z té řady jaký matující, takže taky opět ideální pro lidi, co máte masnou pokožku nebo sám mastí obličej. Teď tady jdeme na to obtažení obočí. Vezmu si takovejhle plochý štětec, nějaký random, tady nevím odkud je. A potom tahle ten korektor od Rimmelu, jo. Ten jsem vám vlastně ukazovala v tom posledním vlogu, pokud jste viděli. A je to odstín 010 porcelán. No a vlastně si vždycky vezmu jakoby ten štětec, takhle si trošku ťupnu a potom si to obočí hezky vykreslím. Takhle to vlastně hezky obtahuju a začišťuju. Tak se ještě takhle občas někdy jako z vrchu, když mi to obočí přijde až moc messy, tak to pak takhle tahám i z vrchu. Takže teď máme takový nějaký jako základ, zase mi přijde, že to vypadá ještě jako šíleně, ale přijde mi, že teď jak to dělám na to video, tak to vypadá úplně divně, ale nevadí. A teď se dostáváme do fáze make-upu, kde přesně jsem vám v tom haulu z Sheinu říkala, že budu pak i zkoušet nějaký věc z Sheinu, tak třeba ten beauty blender mám zrovna z Sheinu. A teď jsem se ho akorát namočila ve vodě, fakt jako měkký, myslím si, že se s ním bude dobře pracovat, takže ho vyzkoušíme. A co používám za make-up? Používám tenhle ten od Farmacy. Není to žádná spolupráce, I know, ale prostě nějak jsem se dostala ke vzorečkům a docela mi vyhovovala, tak jsem se ho koupila, ale není to žádná spolupráce, jo, ne, jako byste si nemysleli. A je to odstín, měl by to být odstín 02, mám pocit, takže ten si dávám a občas miluju tehle ten, ale z nějakého důvodu už jsem prostě úplně bílá jak stěna a už mi taky nesedí, ale miluju tehle ten make-up od Rare Beauty. Celkově Rare Beauty je moje úplně, že love brand, miluju všechny jejich věci. Nemám od nich tolik věcí, ale zkoušela jsem teď
čekám, až na skladněj highlighter, protože ten je úplně, bože, já jsem s ním byla tak konečná, když jsem ho zkoušela v tom obchodě, že mě to tak mrzelo, že ho neměli. Takže čekám, až zase jakoby na skladněj a budu se moc koupit. Miluju to ten jejich packaging, prostě to růžový, úplně, jakože to je tak aesthetic, až to bolí. No a občas to jako mixuju dohromady, takže vždycky si tak jako dám trošku to od Rare. Vidíte, že mi to teď prostě nesedí, což mě úplně mrzí, protože on ten make-up je takovej středně krycí, takže to je ideální, že to není jako zase nějaká velká plaštika, ale zároveň to něco zakryje. No a pak si vezmu ten make-up od Farmacy a ten si dám na ten Beauty Blender. Tak jako takový hrášek. A nějak to vždycky jako smixuju dohromady až jako na obličej, protože prostě jsem líná si to dávat na ruku. Takže teď už mám make-up na sobě, podle mě teď vypadá úplně jak bělá stěna a vypadá to strašně. To hned vylepšíme a to rovnou tím bronzerem, který jsem vám taky ukazovala v tom Shein haulu. Je to od Steen Warm Honey. Miluju šíglamový věci tekutý, nebo tekutý produkty. Prostě ten bronzer je úplně maze, už mám druhý balení a absolutně ho miluju. Dáme takhle 2 tečky. A pak si vezmu nějaký random štětec, nevím, prostě na to nějaký používám a rozťupkujeme. Teďkon se vezmeme bronzer a natřeme se s tím tak nějak konturu nosu. Já vždycky tu konturu blendím, takže ji jakoby tahám až sem do obočí, to znamená tady. A první teda začnu tím, že to prostě tak jako trošku rozblendím tady dole na nose. No a teď si vezmeme zase bronzer, dáme to takhle na čelo a ještě malinko na bradu. To taky hezky rozblendíme. Takže teď přichází čas na korektor. Já používám 2 korektory. Tenhle ten jeden zase klasický od Rare Beauty, ten by měl být od Steen 170V. Ten korektor je taky takovej středně krycí, není to nic šíleného. Mě třeba mám hrozně ráda od Tarte ty korektory, ale teď jsem tak nějak jako chtěla zkusit tenhle od Rare, protože jsem si koupila ten make-up, tak jsem si říkala prostě zkusím i ten korektor. A takhle si to poťupkuju a zase vezmu Beauty Blender a rozblendím to celý. Tak a teďka si zase vezmu tenhle ten korektor od Rimelu a dám ho trošku jako takhle sem pod oči, aby to tam bylo světlejší. Nic crazy, nedám tam toho nějak hodně, protože potom, když tam toho dáte hodně, tak se vám tady udělají takový vrásky, což se mi i tak občas stává, ale snažím se tady jako radit, jo. Si dám trošku ještě i na bradu a zase to rozblendíme Beauty Blenderem. Takže teď, když už to máme tady celý rozblenděný, tak nějak, tak se vrhnu na pudr. Používám tenhle ten sypký baking pudr ze Sephory. Ani nevím, oni mají podle mě jenom jeden odstín a to je univerzální, takže tam moc jakoby nemůžete ho šáhnout vedle. A použiju to na to právě tyhle ty pafíky, nebo co to je, nebo prostě houbičky, taky z Sheinu. Takhle si trošku odklepnu vždycky do toho víčka, protože nevím, kam jinam to úplně jako sypat. A jediný, co ještě teď dělám, protože on mezi tím, než se si ten make-up jako teď, nebo než se si připravuje ten pudr a to, tak sám ten make-up trošku jako začne hejbat, nebo aspoň mě se to stává. Takže vždycky ještě než si to místo zapudru, tak si to přejdu jednou tím Beauty Blenderem, abych jako měla jistotu, že ten make-up je fakt hezky rozblenděný a že budu bejkovat místo, který je fakt jako ready na ten pudr a ne, abych tam zabejkovala něco, co je, nebo prostě kde je místo, kde ten make-up je někde jako víc nanešený nebo sražený, nevím jak to popsat, chápem se. Takže takhle čupíknu a dám pudr.
Já jsem teď ještě v průběhu zapomněla, že jsem si vlastně objednala tu tvářenku. Novou, tu tekutou, taky z Sheer Glamu a chtěla bych ji zkusit, takže ještě předtím, než si zapudruju tady pod očima, tak zkusím tu tvářenku, protože pak už na ten pudr to není úplně great dávat. Jsem na to docela zvědavá, já si ji možná dám jako takhle na ruku. No, uvidíme. Já se bojím, že to bude moc oranžový, ale jako chtěla jsem to zkusit, takže teď no tady prostě spolu zkusíme, když to poseru, tak to pak přepudruju něčím. Vezmu si Beauty Blender a takhle to tam hezky naťukám. Přijde mi, že to není za tolik vidět, ale já si myslím, že to je tím, že prostě v tom ani nebude tak velký rozdíl, tím, že je to takový jako oranžový a bronzer je taky logicky trošku oranžový, takže si myslím, že to bude hodně jako splývat. Ale myslím si, že já nevím, mě ještě na tom videu to vypadá úplně strašně, ale jako v reálu to není tak strašný. Docela se mi to i líbí. No. Zkusíme druhou stranu. Není to asi špatný, ale nevím, no. Hlavně si myslím, že to zmizí, až tam dám ten pudr, ale to je jedno. Každopádně jdeme se zase vrátit k tomu pudru, protože mi přijde, že to je takový jako, nevím, jestli mi to úplně líbí, takže se pak vrátím asi ke klasický svojí pudrový tvářence, kterou vám tady taky teda ukážu potom, ale teď jdeme zase zpátky pudrovat tohleto okolí, takže zase vezmu Beauty Blender a trošku ten korektor, co máte, ještě rozblendíme a hezky naťukáme. Zase to stejný na druhé straně. Teď zapudrujeme klasicky i čelo, aby se nám nelesklo. Takže když už máme zapudrováno, tak co já dělám ráda, tak si beru takovejhle už jako podle mě mega starý, ale furt používám pudr světlej od Catrice. On je takový hodně jako bílý mi přijde a vezmu si zase tuhletu houbičku, vezmu trošku jako to a dávám si ho tady takhle jenom jako pod oči, aby to tam bylo světlejší, protože on ten pudr ze Sephory není zase tak jako světlej a na to prásnění není úplně nejlepší, takže si sem ještě vždycky trošku kydnu tohle od Catrice, ještě trošku na bradu a takhle na čelo. No, co přichází dál, tak si beru nějaký takový větší štětec a beru si bronzer, tenhle byl od Catrice, ale už je taky stoletý a je to úplně celý smytý, takže prostě vemte si nějaký svůj bronzer sypkej, to je jedno. A ještě si trošku dodělám ty kontury tím bronzerem právě sypkým. Ještě trošku takhle na bradu, tady na rty, na čelo. Teďkon mně přijde, že ten nos má úplně divnou konturu, takže já si vezmu takhle tu houbičku ještě od toho pudru a trošku zamažu tu tekutou konturu, nebo ten tekutý bronzer. A zase vezmu tenhle ten sypký bronzer a pokusím se to nějak srovnat. Z nějaké důvodu se mi vypla kamera a doufám, že tam ten záběr těch 20 minut, co jsem se tady malovala, je. No, každopádně teď už teda kontury mám tak nějak hotový. Přemýšlím, že tam asi trošku ty tvářenky i tak dám, protože jsem vám i slíbila, že vám ji ukážu. Je to takhle, tohleto od Sheer Glamu, odstín High and Dry. Zase si vezmu nějaký, já nevím, random štětec, podle mě tohle je nějaký na konturu nebo na make-up nebo něco takového, ale prostě mě to vyhovuje. Potupkáme a trošičku tak jako naťukáme na obličej. A já to dám ještě trošku i jako takhle na špičku nosu a malinko na bradu. A teďko ještě co si
já dělám většinou, když tak si beru nějaký větší štětec a beru si ten bronzer a takhle si prostě udělám nějaký jako random rychlý stíny, jenom že mě prostě se nějak tak nelíbí, když ty oči zůstanou bez nějakého jako barvičky, takže prostě vždycky vezmu bronzer a něco tam jako kydnu. A když chci i trošku jako růžovou, tak se potom přesně beru i tu tvářenku a dávám tam i tu tvářenku, což můžeme klidně dneska udělat. Klidně tím stejným štětcem, who cares prostě. That's it. Někdy si to dávám i jakoby na tu spodní linku, ale to není úplně pak basic každodenní make-up, takže tady nebudu vám ukazovat. Teďkon si vezmeme fixační spray. Mám tenhle ten od Dermacolu, už mám strašně dlouho, nebo ne tenhle ten, ale používám ho už docela dlouho a jako je v pohodě. Já nevím, mně přijde, že jako setting spray je víceméně jedno, jenom vím, že jsem měla nějaký od Catrice a ty mi vždycky zanechávaly takovou jako masku divnou na obličeji, že mi přišlo, že ten fixátor byl strašně těžký a takovej, nevím, prostě jak lepidlo to bylo a tohle je fakt fajn, jako stojí to asi 130 korun a teď si prostě zasprejujeme obličej. Já se teď zase vrhnu zpátky na oči. Používám tuhletu taky 100letou paletku. Pokud se mě někdo, kdo mě tady schválně sledujete dlouho, ještě z doby, kdy jsem natáčela, nevím, 5 let zpátky, tak jsem dělala, co jsem dostala k Vánocům a dostala jsem přesně tuhletu paletku od Morphe, od Jamesa Charlese. Mám ji od té doby furt, miluju ji, jakože ty barvy tam jsou úplně skvělý. Neříkám málo, který jsem třeba, jako některý jsem ani podle mě v životě nepoužila. Beru si prostě tenhle ten zářivý stín a dávám ho takhle do koutku oka, protože vám to tam tak jako hezky rozáří. No a ten stejný stín dávám i takhle pod obočí. Teďkon si beru highlighter, už normální, klasický. Tenhle nějaký random, zkoušela jsem z Primarku, úplně není super, ale jak říkám, čekám, až bude naskladěný ten od Rare a koupím si ten od Rare. Každopádně prostě vezmu si nějaký random štětec, vymáchám a prostě ten highlighter je na hovno, ale nevadí. Na bradu a na čelo. Tak a zase si beru fixátor a zafixuju. Já jsem si totiž v poslední době hrozně oblíbila jakoby si dělat takový ty linky, jak si uděláte linku tady trošku v koutku a pak takhle, ale zároveň to není černá linka, ale používám tuhletu random pomádu na obočí od Rivalu. Jakože je to fakt úplně nějaká random. Beru si takovýhle plochej štěteček. Co udělám je to, že se tam prostě trošku do té pomády namočím, pak si to dám takhle na ruku, rozetřu si to trošku a teďkon, to asi udělám off the camera, ale prostě tady si takhle udělám takovou jakoby linku a potom ještě klasicky tady takhle dotáhnu. Dodělám se na druhém oku a vrátím se sklon zpátky. Linky už mám all done a teď se vrhneme na poslední step dnešní rutiny a to jsou rty. Já si takhle vezmu tamponek a trošku setru ten make-up, teď to úplně jakoby nenanáším tu rytinku na ten make-up. Teď se vrhneme na moje lip combo, co používám. První, co používám, je tahle tuška Narty, nebo konturka Narty od Essence. Je to odstín Cinnamon Spice 01 prostě, whatever. A tím si takhle hezky obtáhnu rty. Teď, když jsem si takhle obtáhla rty, tak teď přichází na řadu tato matná rytinka od NYXu. Už je taková trošku smytá. A je to odstín, tuším, že Stockholm. Jo, Stockholm. Rty už mám takhle natřený. A poslední step dnešní rutiny
je lesk a ten mám teda od Catrice, se nějaký jakoby má být Plump It Up, takže by měl trošku jako napuchnout, zvětšit vaše rty, což jakoby nevím, jestli úplně funguje, ale pro ten pocit, why not? Podle mě to je úplně jedno, jaký máte lesk, prostě nějaký lesk. Já mám tenhle ten trošku jako naružovělej, ale když budete mít průhlednej, občas používám i průhlednej, takže to úplně jedno. Takže já už mám teda svůj make-up hotový. Dejte mi do komentářů vědět, co si o něm myslíte. Já si myslím, že kdo mě sledoval dřív a vzpomíná se na moje staré make-up looky nebo moje make-up rutiny, tak si myslím, že jako je to docela dost velký pokrok. I hope, nebo přijde mi, já jsem s tím jako fakt spokojená, jak se poslední dobou maluju. Nic bych hlavně měla, přijde mi, že jsem se přesně jako i v tom dost vyvinula, že jsem si zjistila o těch produktech spoustu věcí a fakt se mi líbí můj make-up, takže jestli to bude snažit někdo v komentářích zjistit, tak klidně, but I don't give a shit. Každopádně, to by bylo teda z dnešního videa všechno. Nezapomeňte dát like, odběr, napište mi do komentářů schválně, kolik z 10 by se tenhle ten make-up zhodnotili. A já už se z tohohle mezi videa asi radši odhlásím, protože mi přijde, že se s tím vůbec nejsem spokojená, ale zároveň that's live a prostě to vydám, protože that's how it is. Prostě ne pokaždé to posvícení. No nic, já už jdu. Papa, co jsou další videa, ahoj.